Nejvýznamnější akce oboru reklamy v rámci střední a východní Evropy. To je mezinárodní veletrh Reklama Polygraf, který se v Praze konal již po 21. Třídenní akce je určena pro návštěvníky z řad zadavatelů, reklamních agentur, výrobců reklamy či odborné veřejnosti. Zaplať pánbůh, že ty mateřské společnosti nadnárodní mají v tomto okamžiku nové produkty, takže je co ukázat. Když sem přijdou návštěvníci, tak opravdu se zde setkají s českou, evropskou anebo i světovou premiérou některých produktů. Veletrh se tradičně zaměřuje na technologie a materiály pro výrobu reklamy, signmaking, polygrafii, dárkové předměty a související služby. Světovou premiéru zde měl nový způsob tisku s 3D efektem Moiré. To je vlastně výsledok nějakého snaženia konštruktérov s vysokou presnosťou a zároveň určitého know-how, které do toho vložili z oblasti optiky. So the speciality on these print is we just use standard material. And what we do is we print from the back side the image and from the front side we print the lenses. And with these lenses you get a three-dimensional effect. Další novinkou bylo například sférické fotografování, takzvaný clickable paper, novinka v oblasti propojení papíru a digitálního prostředí, nebo také vysoce produkční velkoformátová tiskárna Vortex 4200. Technologie umožňuje velmi rychlý produkční tisk. Rychlost a kapacita je 1000 metrů čtverečních výtisků za 1 hodinu. To znamená, když to převedeme na nějaké lidské číslo, že zhruba A0 vám z toho vypadne za nějakých 4 až 5 sekund. Kromě prezentace 200 vystavovatelů byl pro veřejnost připravený bohatý doprovodný program. Návštěvníky čekala nejen řada přednášek, ale taky již tradiční vyhlášení výsledků oborových soutěží. Taková věc, která přináší tomu veletrhu určitou odbornou úroveň, na kterou prostě ty lidi si potrpí, protože mají rádi, když se tam můžou setkat i s odborníky z té dané oblasti. Letos se akce zúčastnilo na 8 000 návštěvníků. A jak organizátoři akce tvrdí, nejde o masovou záležitost. Jedná se totiž o jediný odborný veletrh svého druhu. Takže méně někdy znamená více. Pro Vyšší odbornou školu publicistiky Jan Novotný.